Tak se říká, že když je člověku těžko, tak to má jít vytrénovat. Protože nám je těžko, tak jsme v těžké posilovně. Takže Lucka maká, víc nemůže. Já se odsunu dál. Ono to bude pak následovat. Tak já se budu cvičit a u toho budu jako správný šílenec. Jako správný šílenec se natáčet, jo. Tak se dívejte. Lucka půjde ke mně, že? Už? Na bříška? Už to dávno hotový. A jako ty říkají, makáš na telefonu. Ona je má dávno hotový, takže jedem. Hele, dívej, jo. Teď to byl takový ty pohyby jako hezky, jo. Já jdu pomalu, protože já nepospíchám. Teď se to jako kejve trošičku. Takže měli bychom být tak. Takže dneska všechno bolí totiž, jo, protože ten Facebook mě fakt dává zabrat. Já na něm sedím noc den. Už ho zrušte, prosím vás, jo. A co bychom pak dělali, že jo? Tak myslíš, že půjdeš jít nahoru? Lucie, já ne? Ne. Já nechci spodržovat nahoru. Cvič, no, makej, čověče. No, koukejte se, jak to umí holka, no, to se mi naučila já, no. Já jdu na činky teda, jo. Takže čágo bello, my pak budeme připravovat taneční variaci, neboli sochovou variaci na vystoupení 20. do Prahy. Máme co dělat, protože to ještě neumíme. Tak já se jdu teda zacvičit, jo. Ahojky. A facebookujte, no. Dneska to jinak nejde. Protože je vzplivo. Hej, Luci, co to tam, hele, co na dneska kapřu švihadlo, to nemůžeš, to máš zakázané. Není švihadlo, co ty gumy, jak se tam... Žádný gumy natahovat nechci. Je to sem, tady tam, kde se věší, na ty nohy. No, na nohy se věší. Napiš to. Že má hezkou bundu, že jo? No, úžasný, jdeme cvičit, vypni to, neválejte se doma, když je cvičit. Běžte cvičit, neválejte se doma, podívejte se, jak vypadám. To jsem se jenom válela, takže jdu cvičit. Ahoj, jdeme na to, čágo, druhý vstup. Bude divadelní. Tak, čau, teď to je zkouška, no, karneval, masek, takže to je divadlo, jo. Luciana je úplně jako vážná, jo. Já jsem vážná, jako já opravdu přemýšlím, jako. Ona o tom, teďko přemýšlí, takže... To je vážná zkouška, jako, teď to teda jdeme zkoušet, chápete to, jako, jo. Tak po cvičení, jo, upravíme se, aby jsme byli hezký. No, slyší na jo, to. Jo, dobrý, jo, jde to. Tak... A to není narcismus, protože babička přišla na co? Na co? S těma baletákama, řekni toho. No jasně, my se na sebe musíme koukat, protože jinak to není narcismus. Já to nejde, to se no, musí koukat. Tak no. Bacha, jdeme na to. Hrozně u toho funíme. Tak, jdeme na to. Bacha nohy. Opatrně na tvoje zraněníčka. Prosím tě, abych tě na to nešáhla, jo, zapaluje, tak, a já mám si hrbatý záda. Tak, hele, takhle ne, už se na mě věšit, takhle, jo, rovně, tak. Ruce, dopnutí, všecko tam je, hoď pózu. Ty zůstáváš tam, já zůstávám psychem tam. Karneval, masek. Rozjíždíme. Oči, nezapomínat na oči, nejseš Lucie Ottová ani Eva Hrubá. Hraj si s tělem. Zpomalíme, ruce dotahujeme, jo, oči. Je to na tobě, Lucko? Já jsem za tebou, zůstaň v té pozici, netoče mi. Já si tě obejdu. Ale hejte se, nohy. Já vím, ale musíš to být propnutý. Ahoj,
Akorát slamuji moje hrbatý záda a letíme. Ruce. Nemávaj s tím takhle. Bacha. Oči. Zpomalujem. Blízko u hlavy, sám se nemůžu prohnout. Jako na to obejdu. Bacha. Bejo. Díváme se do diváku. Ruce. Bacha, já si svou věkovou mám trošku. Budu brutálnější. Propni se na mě úplně. Úžasný. Chyť mě za prdel. Tak, bacha. A bacha. Lucko, nebo jo? Bude rychlej otočka, jo? Hop! Pak ke mně. Zůstaň. Tady to uděláme takhle. Zůstaň. A pojď to napojení na ruce. Bacha. Drž to. Jedna. A bude odraz. Dva. Tři. Ha! OK. Tady to potoží jinak. Jo. Dobrý. Ah, jsme to... Měla věty, no. Jsme to zvědavá. Když jsme blízko říkli, já jsem se mohla dostávat, já jsem se snažila nechodit zádama teďko. A nějak zkusit první. Aby, no. aby nebyly ty kulací záda tam. Tak, tak my to zkoukem. Je to zkouška, nebudeme to dávat v kostýmek, jo? Teda jako jo. Abyste to nevěděli, protože bychom to co prozradili. Jo, to nemůžeme. Jo, ale jako nemůžeme, fakt, to nemůžeme. Dítě, ale jako fakt, hele, baleťáci to nemají jednoduchý. Nemají. A já k tomu ještě možná, ještě by bylo možná dobrý, Lucko, přidat tomu, což by bylo možná dobrý. Kusit tam. Kdyby jsme možná, Karle, poslouchej, počkej, ne, ten ta tu, kurňa, tu zpomalenou chůzi. No. Tam ten hub. Ještě ruce jako vzadu. Natáhnout, zhoupnout, flák, natáhnout, zhoupnout, flák. Pojď zkusit úplně, že bychom začali začátek soch takhle do nich a pak se k sobě přidali. Pojď ještě jednou, Karne má pasek, uvedem se. Takže naprav ty trapky, ty hlava tam a tam a otočíme se k sobě takhle a půjdeme do nich tři kroky, jo? Jo, tři kroky. Jo? A pak tam vlastně začneme ty vlastně pak začneme dělat. OK? Tak. Karneval, masek. Dobře. A jde, tady vám. A teď stáhnu dolů, bacha, a dostaneme se do pozic kroku. Skvělý, Ludko, oči! Pořád se díváme do lidí. A už si dávejte ruce dozadu a připravíme se na chůzi. Hop, první krok. Hopnout. Druhý krok, oči. Zhoupnout. Zhoupnout. A bacha, teď to nech na mě. Sleduj se. Nepadej! Ty musíš tahat na nožičkách, miláčku. Tak, já se tě otočím a jsme zase v té pozici, co jsme byli na začátku. A jedeme to celý, jak jsme to jeli.
Ok, jo, jo. Buď schopný, no. Jo, já to musím. Já bych to povedla. No. Dáš to. Jo, jo. Dobrý. Dáme to. Zkusíme to. Čau. Čau, Eva a... A Lucík, ahoj, přijďte, čau. Prosím vás, 20. do Prahy. 20. Praha. Na Žižkov. Žižkov. Jo, to bylo dobrý, no. Čágo. Čau. Přidáme boxle, kdo to vypne? Kdo to vypne? Kdo to vypne? Kdo to vypne? Kdo to vypne?